Hello there, tady Herexplorer zahercuje. A je to vás u tohohle videa. Zase je to nějaký týden, nebo pár dní, a chtěl bych vám poděkovat za další suby. Je to sice dalších pár subů od minulého videa, ale překonali jsme další hranici, a to 400. Je to neskutečný, jsem za to fakt rád, ale co je úžasný, je to nejrychlejší stovka v historii tohoto kanálu. Dali jste to za méně než týden. Další video, co chci dělat za tu vaši neskutečnou podporu, bude až za 500 odběratelů. Protože ten speciál o Asterixovi Obelixovi k dnešku nemá zas tak takové zhlédnutí. Když já se takhle podívám do statistik, tak do studia YouTube, než mi to nešlo, dělej, podívej na YouTube, má to 21 zhlédnutí, což není zas tak tolik na videu, který jsem dělal 3 dny. Takže další speciál, tady tohle ten, za odběrateli, bude až za 500. Vy mezi tím do tohohle videa můžete psát, na jaký téma by to bylo. Jestli Star Wars třeba, další seriály nebo filmy. Třeba další, co by mě bavilo, by bylo speciál za 500 odběratelů. 10 nejlepších momentů ze seriálu Stranger Things. To by nebylo zase tak špatné. Nebo něčeho jiného. Hlavně po mně nechtějte Squid Game, ten seriál jsem nesledoval a nechci s ním začít. Takže jo, díky za sledování tohohle videa a my se uvidíme u další produkce. Čau.